Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa a dnešní video bude takový souhrn přečtených knih za tento rok, takže za první pololetí od ledna do června. Celkově jsem napočítal, že jsem prozatím přečetl 88 knih. Já jsem takový souhrn udělal koncem minulého roku, ale tam to bylo rozděleno do třech videí a to osvětlení také nebylo moc dobré, tak jsem se rozhodl, že to udělám v polovině roku, aby toho nebylo moc. O každé knižce jsem řekl pár slov z videí, které jsem natočil, takže já bych to viděl tak, že bych jenom řekl, jestli se mi ta knížka líbila nebo nelíbila, jestli bych vám doporučil z mého úhlu pohledu, jestli knížku vyzkoušet, anebo raději se jí vyhnout obloukem. Ještě bych chtěl říct, že vám seznam přečtených knih dám po toto video a pokud byste nějakou knihu četli, tak mi určitě můžete napsat do komentáře, já si to rád přečtu. Ještě než začnu, bych chtěl říci, že jsem včera viděl film, který se jmenuje Já, Simon. Takže film se mi líbil. Je to podle předlohy z knihy Probuzení Simona Spíra, kterou napsala Becky Albertalli. Takže dočetl knížku a líbila se mu a neviděl film, tak já film také doporučuji, mi se líbil. Včetně hudby, včetně celkového zpracování, moc se to povedlo. Tak, a já jsem udělal takový souhrn, já vám potom řeknu průběhu toho 5 nejlepších top knih. A ještě jsem řekl, že bych se chtěl více zaměřit na české autory. Takže z těch 88 přečtených knih jsem přečetl 23 knih od českých autorů, což je zhruba 26%, takže já české autory neopomíjím. I když teď v poslední době jsem moc nečetl knížky českých autorů, ale nezapomínám na ně, takže výhodně třeba jsou, ale třeba mě až příliš moc nezaujmou, takže spíš budu vybírat takové, které se mi budou líbit, abych po nich šáhal. No a také nezapomínám na klasiku a z té klasiky jsem přečetl 10 knížek, což je zhruba 11%. Takže občas nějakou klasiku také přečtu. Tak, a já jdu na ty knížky. První. Michel Mailat, Černá hvězda, román z druhé světové války, takže kniha se mi líbila. Dále. Jiří Hajíček, Selský baroko, Jiří Hajíček, Rybí krev, Jiří Hajíček, Dešťová hůl. To jsou venkovské romány z českého prostředí. Já mám venkovské romány rád. Četl jsem i knihy od starších autorů, třeba z druhé poloviny 19. století, Karel Václav Rais a další. A kdo nečetl, tak určitě doporučuji, nebo mně se nejvíc líbila knížka Rybí krev. Můžete to číst na přeskáčku, je to jedno, každý příběh vypráví o něčem jiném, ale z těch se mi nejvíce líbila kniha Rybí krev. Když jsem tu knížku četl, tak jako bych některé události, které tam byly popisovány, sám prožil, co se tam všechno odehrávalo, nebo byl přítomen určitým událostem, takže v této knižce jsem měl, dá se říci, blízko. Tak, dále, Amy Kaufman, J. Christoph Gemina,
Takže to je, první díl se jmenoval Illuminae a to byl druhý díl. Tato knížka, tuto knížku bych hodnotil ve dvou směrech. Jednak zpracování, protože ona byla nádherná, nevšední. Moc pěkně graficky zpracována, já jsem se ještě s takovou knížkou nesetkal, nebo neměl jsem ji v ruce, takže to bych dal 100%, ale z druhé stránky obsah, a ten obsah bych hodnotil na 60%. A přiznám se, že jsem měl i v ruce tu první knihu Illuminae, ale nevím, jak si mě už to nebavilo, ta knížka. Dočítal jsem jenom do strany 70 a pak jsem ji odložil. Takže možná, že se třeba k ní někdy vrátím, ale nějak mě to už nebavilo. Takže určitě, kdo má rád, a říkal jsem v jednom z videí, že třeba i ti, co nečtou, píše pro mladší čtenáře, i ti, co nečtou, tak je tato knížka tím způsobem, jak je napsaná těmi ilustracemi a tím celkovým zpracováním může zaujmout. Dále, Tomáš Němeček, Božena Němcová, očima kluka, který nechtěl číst babičku. Tato knížka se mi líbila. Pohled na Boženu Němcovou, informace, které jsou známy, ale jsou tam i různé zajímavosti. Určitě vhodná pro děti, ale i dospělé, kteří si chtějí přečíst něco ze života Božiny Němcové. Takže za mě ano. Další knížka Ladislav Zibura, 40 dní pěšky do Jeruzaléma. Je to cestopis. Takže za mě ano. Další knížka Pavel Sekýrka, Nedosáhneš na dno. Ano. Další knížka Jaroslav Havlíček, Petrolejové lampy. Takže knížka z klasiky. Líbila se mi. Dále Jan Očenášek, Romeo, Julie a tma. Kniha z klasiky. Román odehrávající se za druhé světové války. Takže určitě tato knížka byla výborná. Já jsem ji hodnotil 100%. Dále Holý, Overton, Panenka, thriller. Ano. Dále John Green, Hvězdy nám nepřáli. Ano, líbila se mi tato knížka. Dále Charles Martin, Hora mezi námi. Líbila se mi. Dále Terry Shaft, Krycí jméno E219. Bohužel ne. Já jsem v jednom z videí na začátku ledna řekl, že se divím, že nakladatelství vydalo vůbec tuto knížku, protože znám mnohem lepší knihy, které nebyly vydány, knihy, které nakladatelství odmítli vydat. A tato kniha, Krycí jméno E219, byla vydána a moje hodnocení se všema dvěma přivřenýma očima bylo 50%. Takže pokud ji nepřečtete, myslím si, že až tak o nic nepřijdete. Samozřejmě můžete vyzkoušet, ale za mě tato knížka ne. Dále, Shari Lapena, Manželé odvedle. Výborný thriller, mně se líbil 100%. Dále, Pavel Bareš, Projekt Kronos. Pavel Bareš je český spisovatel, tato knížka byla v žánru sci-fi, nebo někdo by třeba určité úseky i fantasy. Tento rok má vyjít druhý díl. Celkově se mi líbila, já jsem měl tam problém někdy trošku s těmi dialogy, kdy se bavili hlavní postavy, ale já už druhý díl asi číst nebudu. Mně stačil ten první díl. A je to spíše pro mladší čtenáře, ale já už do dalšího dílu asi nepůjdu. Takže, ale celkově ano, myslím, že kniha se bude líbit mladším čtenářům. Tak, další. Tomáš Krystel, Sofie Králová, Ostrov svobody. Kniha se mi líbila. Dále Ernest Klein, Armada. Tato kniha tak napůl, spíše pro mladší čtenáře sci-fi. Ale u mě to bylo, já jsem to hodnotil 60%.
Dále Tereza Cheung, Jak najít nebe, pravdivé příběhy o nebeských setkáních a posmrtném životě. Mně se knížka líbila, hodnotím 100%, ale opět je to kniha pro čtenáře, kteří věří v nějaké duchovno, aspoň trošku. Pokud někdo nevěří na nějakou vyšší moc, na nějaké duchovno, tak nemá smysl, aby tuto knihu četl, protože mu ta kniha asi nic nepřinese. Ale kdo alespoň trošku věří, tak si myslím, že se mu kniha bude líbit. Mně se hodně líbila, já hodnotím 100%. Dále, Markus Cuzak, Roky pod psa. Já mám oblíbeného tohoto autora. V češtině vyšly jenom 5 knížek. Samozřejmě z hodinku knih jsem četl. Mně se líbila i další knížka, Markus Cuzak, Smečka rváčů. A potom jsem ještě přečetl Markus Cuzak, Když psi pláčou. Takže je to taková trilogie o bratrech, o rodině. Byl tam humor, ale i myšlenky na zamyšlení. Takže mně se tato série líbila. Kdo má rád tohoto autora, tak určitě ať vyzkouší tyto knížky. Mně se hodně líbily. Tak, další knížka. Anna Vosová Ladič. Za mě tato knížka, mě tato knížka příliš neoslovila. Ona je sice psaná dobře, velice dobrým jazykem, ale ten obsah mě příliš neoslovil. Takže za mě moc ne. Dále, kniha Světlana Alexievičová, Modlitba za Černobyl, kronika budoucnosti. Takže reportáže, rozhovory s lidmi, kteří byli v Černobylu, výpovědi. Byla to knížka, při které byly tam strašné události, otřesné. I nějaká slza může ukápnout čtenářům. Takže mi se tato knížka líbila a vlastně jsem si půjčil na doporučení Dany. Takže nebylo to radostné čtení, ale zpracováním a těmi výpovědmi příběhy mi se to líbilo. A natočil jsem ji video, kde jsem tuto knížku pořádně rozebral. Tak, dále. Jan Šumbera, Hlavosvět u zvědavého poutníka, fantasy, takže jsem šáhl po fantasy. V některých úsecích se mi líbila, ale některých ne. Víte, že já to fantasy moc nevyhledávám. Do té knižky jsem se nutil, je to debit, ale věřím, že čtenáři, kteří mají fantasy, rádi a chtěli by vyzkoušet od českého autora, tak by se jim to mohlo líbit. Ale mě to moc neoslovilo, bohužel. Dále, Ernest Cline, Ready Player One, hra začíná, takže mi se ta kniha líbila, hodnotil jsem ji na 100%, teď je i v kinech film, ten jsem ještě neviděl, takže počítačové hry, já jsem hrával televizní hry, takže 80. léta, i hudba, je tam třeba i hrací automaty, vzpomínky. Takže člověk, který si nasadil masku a byl z něho avatar, žil virtuální svět, žil ve virtuálním světě, takže tato knížka ano. Tak, dále, Elan Mastaj, Dnešek není naposled. To byla žánr sci-fi. Já jsem se v některých částech do knížky musel nutit, bohužel za mě tato knížka ne. Přiznám se, že jsem se i někdy ztrácel. Něco se mi líbilo, ale zdalo se mi to některé události překombinovány. A zajímavý nápad cestování časem, ale to zpracování mě moc neoslovilo. A je to, myslím, jeho první knížka.
Já samozřejmě říkám, třeba když se mi ta knížka nelíbí, tak to řeknu, ale potom záleží na vás, čtenářích, jestli můžete to vyzkoušet. Třeba vám, mně se to může líbit a vám ne. Ale za mě ne. Dále Haruki Murakami 1/84 kniha 3. Takže ano, kniha se mi líbila. Už víte, že já Murakamiho mám rád. Už jsem přečetl od něj všechny knížky, které vyšly v češtině. Zdá se mi, že to je 19 nebo 20 knížek. V říjnu v tomto roce má být další knížka v češtině, takže budu se těšit. Takže kdo má rád Murakamiho, je jasná volba. Kdo nečetl, tak časem si přečtěte. Tak, dále. Sebastian Rainer, Mysterium Tremendum. Ano. Ladislav Zibura, Už nikdy pěšky po Arménii a Gruzii. Ano, cestopis. Tam navíc už jezdí i na kole, takže to se mi líbilo. Já rád jezdím na kole. Ty knížky jsou si podobné. On chodí, prochází městy, setkává se s lidmi, povídají si, je tam nějaký alkohol. Takže je to tam nějaká, bych řekl z mého úhlu pohledu, nějaká velká dobrodružství, při které bych se chvěl, při kterých by se mi zastavovalo srdce, to určitě ne. Ale na druhou stranu obdivuji, že se vydal sám prozkoumávat cizí země. Byly tam i pěkné ilustrace, mně se líbily i v té první knížce jeho, kterou jsem četl. A teďkom 40 dní pěšky do Jeruzaléma, mně se líbilo i v těch úvodních kapitolách vždycky tam byly uvedeny ty myšlenky. Takže to bylo zajímavé, mně se to líbilo. Takže dále. Markus Cuzak Posel. Pěkná knížka, mně se líbila, hodnotil jsem to 100%. Dále John Boyne, Chlapec v pruhovaném pyžamu. Takže kniha odehrávající se během druhé světové války. Viděno očima 9letého chlapce. Jehož otec vykonává, je velitel v německém koncentračním táboře. A ten chlapec si tam najde chlapce, který je na opačné straně. A s do okolností má také 9 let. A narodili se stejný den, měsíc a rok narození. Konec byl velmi smutný. Mně se tato knížka líbila, takže určitě knížku doporučuji. Byl natočený i film. Dále Barbora Dvorecká, Doteky života. Já se mi líbila. Myslím, že jsem ji hodnotil 80%. Takže kdo má rád zvířata, psy, vyskytovali si tam i koně. Jsou tam i příběhy ze života, takže ano. A ona napsala ještě O ženy života, ale tuto knížku jsem ještě nečetl. Další knížka, Miroslav Macek, Saturnin se vrací. Knihu jsem přečetl, ale hodnotil jsem ji průměrně. Samozřejmě nejvíc se mi líbila kniha Saturnin, kterou napsal Jirotka, klasika. V této knize se některé věci opakují. Ze Saturnina, kterou napsal Jirotka. Byly tam nějaké humorné věci, ale myslím si, že Miroslav Macek to mohl lépe zpracovat. No, mě tato kniha neoslovila, takže za mě ne. Dále, Michal Korita, Kdo mi jde po krku, thriller, bylo to čtivé, takže ano. Dále, Tess Gritsen, Gravitace, byl to thriller, autorka psala velmi dobře. I odborně, takže mělo to hlavu a patu, mě to jako thriller bavilo, takže za mě ano. Dále,
Jaroslav Kalfář, kosmonaut z Čech. Já vám řeknu 5 top knih, které se mi líbily nejvíc, a to byla jedna z nich. Takže kniha se mi líbila, hodnotil jsem 100%, knížku doporučuji. Dále, Paula Hawkins, Do vody. Je to thriller, já jsem tuto knížku hodnotil průměrně. Takže ano i ne. Takže takový průměr. Dále Chuck Palahniuk, Deník. Ano. Marie Taurel Soderberg, Hyde, Cesta ke štěstí. To je taková motivační kniha. Jak si zpříjemnit pohodu sám sobě, a i když jsme s rodinou. Takže to slovo vzniklo v těch severských státech. Takže udělat si radost. Radost může být cokoliv. Posedět s přáteli, nebo upéct si třeba nějaký koláč, nebo si vyjít do lesa. Pro každého to znamená něco jiného, ale je důležité, abychom si dělali nějakou radost. Abychom na to nezapomínali. A tím si můžeme zpříjemnit život. Takže byly tam i nějaké recepty v této knižce, takže mně se ta knižka líbila. Dále, Stefan R. Meyer, Ty vyber, kdo přežije. Byl to thriller, mně se to líbilo. Takže ano, Charles Dickens, Vánoční povídky. Takže knižka z klasiky, první kniha o Charlesa Dickense, kterou jsem přečetl. V té knižce byly 2 povídky. První byla Vánoční koleda, tak samozřejmě ta ano, 100%. Byl to nádherný vánoční příběh. A potom tam byla další povídka, ale na ten název si už nespomínám. Bohužel, ta druhá povídka, občas se tam vyskytovaly nějaké úvahy, ale celkově ten příběh mě nebavil, nudil mě a byl jsem rád, když jsem to dokončil zdárně do konce. Už jsem si myslel jednu chvíli, že to nedočtu. Většinou knihy z klasiky jsem všechny dočetl. Takže tady ta druhá povídka mě opravdu nebavila a díval jsem se i do databáze knih a někteří čtenáři tam taky psali, souhlasili se mnou, že bohužel ta druhá povídka nic moc. Ale Vánoční koleda určitě, kdo nečetl, vyzkoušejte. Je to nádherný vánoční příběh s poučením. Dále, Matěj Novobylský, Nataša, takže to byla e-kniha. Je to první kniha od autora, nebyla špatná. Některé obraty mohly být, nebo větné konstrukce mohly být lepší. Některé naopak se mi hodně líbily, ale u některých bych to ještě vylepšil. Takže já jsem to hodnotil 80%. Opět přivírám oči, protože je to jeho první knížka. Pokud ho neznáte, můžete si vyhledat. Knihy jsou zdarma. A pokud někdo bude chtít, může dobrovolně mu poslat peníze na účet. Takže můžete vyzkoušet. Další knížka je Před píkolou za píkolou, kterou napsala Linda Greenová. Takže byl to takový thriller, průměr. Takže můžete celkově, bych to zařadil jako průměr. Dále, knížka z klasiky, Agatha Christie, 13 záhad, byla to kniha povídek. Já jsem přičetl jenom minulosti jednu knížku, od Agathy, ta se jmenovala Vražda na faře. Některé povídky se mi líbily, některé se mi nelíbily. Určitě má lepší knížky. Takže tuto knížku bych asi nedoporučoval. Nebo kdybych měl možnosti vybrat z knížek od Agathy, zvolil bych určitě jinou knížku. Tak, dále. John Green, Maureen Johnson, Lauren Miracle, Sněží. Takže 3 příběhy, kteří napsali 3 autoři. A ty příběhy si potom navzájem prolínají. Nejvíce mi líbil ten první příběh. A už jsem říkal v minulosti, že potom ty 2 další od Johna Greena a od té další autorky
To bylo takové průměrné. A jestli doporučit tuto knížku nebo ne. Mně se skutečně líbil jenom ten první příběh, ten byl nádherný. Ten za něco stál, ale tam ty byly průměrné. Jestli investovat peníze nebo investovat čas do čtení. Tak já kdybych se mohl rozhodnout, tak bych přečetl jenom ten první příběh asi. A i když bych se nedozvěděl ten závěr, tak bych to asi už dal ty dvě povídky nečetl. Ale je to takové, když už člověk přečte první povídku a ví, že oni se budou potom vzájemně proplétat ty protagonisti potom, že to bude jaksi navazovat, tak je zvědavý. Ale mně se líbila jenom ta jedna. Takže trošku jsem byl té knihy zklamaný. Tak, já mám 26 minut, takže já to nezvládnu dotočit, říct všechno do jednoho videa, takže já to přeruším. Za chvilku ještě můžu říct aspoň jednu knížku a potom vložím další video. Tak, dále Alexander Dumas mladší, Dáma s kameliemi, klasika, romantický příběh, mi se tato knížka hodně líbila. Kdo má rád romantiku, příběh, kdy se muž zamiluje do prostitutky, takže opravdu skvěle napsané. Já jsem hodnotil 100%. Dále Ludvík Aškenasy, dětské etudy, je to kratičká knížka z klasiky, mi se líbila 100%. Dále, tady mám knížku Theo a Dyer, Muffin a Chai, o té knížce už jsem básnil. Natočil jsem speciální video a víte, že se mi ta knížka hodně líbila, že jsem ji na druhý den si listoval jednotlivými stránkami. Žánr Young Adult, podžánr LGBT, prvotina, autor má talent, nadání, knížka byla opravdu nádherná. Takže určitě tuto knížku doporučuji a je to druhá top knížka v letošním roce. A svou kvalitou srovnatelná s knihou třeba Probuzení Simona Spíra. A já jsem i v databázi knih psal, že si dovedu představit, kdyby tato knížka vyšla i v zahraničí klidně, je srovnatelná s knížkami s tímto žánrem a myslím si, že by byla čtena. Takže takový je můj názor. Možná, že někdo souhlasí, možná se naleznou čtenáři, kteří se mnou nebudou souhlasit. Můžete mi napsat, můžete se vyjádřit. Tak a další knížkou budu pokračovat za chvilku. Takže zatím se mějte. Tak ahoj, pokračuji dál. Trošku jsem musel vypnout foťák, protože minule, když jsem natáčel najednou, tak se to přehrálo, takže doufám, že mi to vydrží. Další knížka je poustevní, kterou napsal Thomas Riddle. Je to thriller, takže severská krimi. Bohužel tuto knížku nedoporučuji. Některé věci se mi tam líbily. Odhodlání může objasnit zločin. Líbil se mi i ten hlavní představitel, ale bohužel některé věci byly zbytečné podle mě, odváděly pozornost. Já jsem řekl v jednom z videí v minulosti, že kdyby ta knížka třeba měla o 200 stránek méně, tak se mi to bude líbit mnohem více. Takže za mě tato knížka ne, nutil jsem se. Někdy v některých částech jsem už uvažoval, že s tím seknu. Takže kdyby to bylo zkráceno, kdyby to bylo o něčem jiném. Další knížka Žena v okně, kterou napsala autorka Finn,
Je to thriller, mně se tato knížka líbila, dávám 100%. Dále Neil Schusterman Bez šance. Je to další, třetí top knížka, kterou jsem přečetl za tento rok. Knížku doporučuji. Napsal, jak všichni čtenáři asi ví, Smrtku. Smrtku jsem ještě nečetl, chystám se. Takže originální námět, čtivé. Pamatuju si, že v určitém momentu jsem si říkal, aby se něco stalo, aby to dopadlo jinak. Takže opravdu výborná knížka. Dále, Paedra Patrick, podivuhodná odhalení Artura Peppera. Ano, kniha se mi líbila. Dále, Io Nesbo, Krev na sněhu. První knížka, kterou jsem přečetl od tohoto autora. Byla, měla asi kolem 180 stran. Schválně jsem si knížku vybral tak krátkou, abych zjistil, jestli mi tento autor osloví. A mně se tato knížka líbila. Někteří psali, že byla nic moc, že má mnohem lepší knížky. Já vám na konci ukážu dětské knížky, které jsem od toho autora četl. Ale mně se to líbilo. Krev na sněhu se mi líbila. Dále, další knížka John Green, Příliš mnoho Kateřin. Knížka se mi líbila, měla originální námět, ale hodnotil bych ji průměrně, nedosáhla úplně 5 hvězdiček a jsem ji, myslím, hodnotil 3,5. Tak, dále Sharon Dogar, Láska Anny Frankové, volné pokračování knihy deníku Anny Frankové. Mně se tato knížka líbila, bylo to z pohledu, a teď jak se jmenoval ten chlapec, Petr. Takže ano, za mě ano, a jsem tuto knižku hodnotil 100%. Dále Carlos Ruiz Zafón, Stín vetru. Já se mi líbila, nedosáhla sice 100%, ale dal jsem 4 hvězdičky. Dále Kristin Hanach Slavík, román z druhé světové války. Kniha se mi líbila, na konci mi uklápl slzy. Četl jsem tuto knižku téměř 2 týdny. Já můžu knihu doporučit, že stojí za přečtení. Dále Paula Hawkins, Dívka ve vlaku. Kniha se mi líbila. Dále Patrick Ness, Nejdelší den Adama T. Young Adult, bohužel tato kniha se mi nelíbila. Byly tam dvě takové dějové linie, ale bohužel za mě ne. Pokud máte možnost si vybrat nějaké knížky od Patrika Nese, určitě, nebo podle mě, já bych si vybral rozhodně nějaké jiné, tato knížka za mě ne. Dále, Liane Moriarty, Šílené výčitky. Takže tuto knihu bych hodnotil jako průměr, román pro ženy. Bohužel, já jsem čekal od této knížky více. Byly tam také myšlenky, ale byla docela obsahová, 400 stran, takže spíše se bude líbit ženám. Já občas taky nějaké romány pro ženy přečtu, ale hodnotil bych i průměrně. Dále Erin Morgenstern, Noční cirkus. Takže to je opět knížka ano i ne. Já jsem, myslím, hodnotil 3 hvězdičkami. Zajímavý námět, ale to zpracování je takové... to je zpracování takové... na zváženou. Takže... takto. Takže to bude mít, možná tak můžete vyzkoušet, ale já bych se do této knižky už znovu nepouštěl. Dále John Green, Will Grayson. Byl to průměr. Já bych si knižku znovu nepřečetl, raději bych si vybral nějakou jinou knižku od Johna Greena. Ještě plánuji číst knižku Hledání Aljašky a možná nějaké další, ale tuhle bych zařadil jako průměr. Dále Anna Novotná, Praha v legendách. Kniha o historii nebo různé pověsti, legendy o Praze, takže ano, i pěkné ilustrace, takže knihu doporučuji, mě se hodně líbila. Dále Izabele Autisierová, Náhle sami, knížku doporučuji.
o mladých lidech, kteří ztroskotají na jednom opuštěném ostrově. A jsou tam i věci na uvažování, alespoň já se potom o tom uvažoval, o jednom rozhodnutí, které provede žena. Takže za mě ano a knížku doporučuji. Dále, Becky Chambers, Dlouhá cesta na malou rozlobenou planetu, sci-fi. Myslím, že to je první kniha, kterou autorka napsala, celkově se mi kniha líbila. Další kniha, Christopher Charlson, Jednooký králík, thriller, průměrné bych ji hodnotil. Možná jsem čekal od této knížky něco více. Dále, Jessica Štatuk, Prozření. Mně se knížka líbila z druhé světové války, kde se odehrává i po druhé světové válce, takže za mě ano. B.A. Paris v pasti lží, mně se kniha líbila, je to thriller, hodnotil jsem 100%. Dále Julian Barnes, Roviny života, knihu jsem hodnotil 80%. A mně se líbila, má takové tři části a v poslední části, nebo poslední část vypráví o muži, kterému zemřela manželka a on potom vede různé úvahy. Takže bylo to zajímavé, mně se líbila nejvíc ta třetí část. Dále, Lars Simon, Muž, pes a kouzelník, tuto knihu bych hodnotil jako průměr. Dále, Terry Pratchett, Na cestu, první kniha od tohoto autora, mně se knížka líbila, hodnotil jsem 90% fantasy. Pobavila mě, i jsou tam i různé myšlenky, takže časem vyzkouším nějaké jiné knížky. Cynthia Swanson, Knihupkyně, Román pro ženy, je to její první knížka. Námět byl velmi dobrý, mně se kniha líbila, takže doma rád romány pro ženy, může vyzkoušet. Dále, Robin Sloan, Nonstop knihupectví pana Penambry. Je to jeho první kniha, kterou napsal. Takže doma rád knížky, doma rád počítače, moderní technologie a vzájemnou kombinaci, tak myslím, že se mu kniha bude líbit. Dále, David Ebershoft, Dánská dívka, kniha se mi líbila, zajímavý námět, kdy muž cítí, že chce být ženou a popisuje tam jeho život v mládí, jeho kamarády, takže je to a na základě skutečných událostí. Takže kdo načetl, může vyzkoušet. Dále, Jennifer Niven, Všechny malé zázraky. A já jsem se rozhodoval mezi knihou Všechny malé zázraky a Volání netvora, kterou bych zařadil mezi top knížky, ale já jsem nerozhodný, ale zařadil bych Všechny malé zázraky, i když na někoho může působit ta kniha depresivně, a mě se moc líbila. Takže je to Young Adult, ale mě tato kniha oslovila, vypsal jsem si různé citáty, takže kdo nečetl, já za sebe můžu knížku doporučit. Tak, dále, Patrick Ness, Siobhan Doft, Volání netvora, nádherná knížka, smutná, měla nádherné ilustrace, není dlouhá, ale stojí za přečtení, takže pokud nějakou knížku od Patrika nese, určitě Volání netvora doporučuji na 100%. Dále, tak konečně Harry Potter a kámen mudrců, Rowlingová, takže odhodlal jsem se, knížka se mi líbila. Dále, Ta přede mnou, kterou napsala autorka Delaney, knihu bych hodnotil jako průměr, jestli bych jim měl doporučit nebo ne, tak napůl, ale knihu bych znovu nečetl. Čekal jsem, že bude o něco lepší jako thriller. Dále,
Harry Potter a tajemná komnata, Rowlingová, včera jsem se podíval na film, na tajemnou komnatu, ten se mi také líbil. Dále Harry Potter a vězeň z Azkabánu, takže třetí díl a dalších dílech z této série budu pokračovat. Plánuji, že si nejprve přečtu knížku a potom z nějaký čas se podívám na film. Tak, mezi pátou top knihu v tomto roce je pro mě Počátek, kterou napsal Dan Brown. Teďko mám rozečenou knihu Anděle a démoni. Jsem už na straně 100, takže mě ta kniha baví. Takže se budu těšit na další průběh. Kdo nečetl, má rád konspirační teorie, odkud pocházíme, kam směřujeme, jak vznikla Země, tak knížku doporučuji. Tak, dále, já vedu ještě knížku Hračkář, tu jsem dočetl nedávno, napsal je Liam Piper. Knížku bych hodnotil průměrně, má dvě roviny, přítomnost, minulost. Minulost se odehrává v koncentračním táboře. Byly tam překvapivé věci, ale ta přítomnost mě moc neoslovila. Takže já bych tuto knihu hodnotil jako průměr. Dále, Řídí potichu, brácho, na to jsem natočil tento týden video. Knihu napsala Ivona Březinová. Vypráví o chlapci, který má autismus a sledujeme, jak se s tím vyrovnává jeho mamka a její dcera, která jí pomáhá s výchovou. Takže mně se ten příběh líbil. Nechtějí dát syna Jeremiáše do ústavu a starají se o něj. Takže kdo si chce rozšířit obzory, tak může vyzkoušet. Tak, a já jsem ještě zkusil další knížky od Jo Nesba, ale ne nějaké thrillery, ale jsou to dětské knížky. A první se jmenuje Doktor Proktor a prdící prášek. Dále jsem přečetl Doktor Proktor a konec světa, možná. Dále Doktor Proktor a velká loupež zlata. A další knížka Zachrání Doktor Proktor Vánoce. Takže zatím vyšlo 5 knížek. Jednu jsem už vrátil do knihovny. A nečetl jsem prozatím knížku Doktor Proktor a vana času. Takže pokud bude v knihovně, jak tam půjdu, tak si tuto knížku půjčím. Mně se tyto knížky líbily. Je v ní humor, jsou učený pro děti, ale i pro dospělé. Ne všechny se mi líbily stejně, ne všechny bych ohodnotil 100%. Nejvíc se mi líbil díl první, Doktor Proktor a prdící prášek. Knížky mají i nádherné ilustrace. A potom se mi nejvíc líbil díl Zachrání Doktor Proktor Vánoce. Takže určitě to stojí za to, takže ty bych hodnotil 100%. Nejméně se mi líbil díl Doktor Proktor a velká loupež zlata. Mně se tam třeba líbilo, jak nebo ten popis třeba, jak se dostanou do toho sejfu, jak ukradou, jak se pokoušejí ukrást zlatou cihlu, ale nelíbilo se mi tam třeba popisy fotbalu. Takže, a celkově se mi zdálo, že ta kniha z té série je nejslabší, takže já bych ji asi hodnotil mezi 60-70%. A potom Doktor Proktor a konec světa možná, tak to bych hodnotil 80%. Mně se strašně líbí ty ilustrace. Já vám nějaké ukážu. Hlavní postavy jsou Bulík. Svým vzezřením připomíná takového malého skřítka. Má kamarádku Lízu. Vystupují tam další postavy. Oni mají 10 let, hrají na hudební nástroje a v tom prvním díle se Bulík Líza seznámí s doktorem Proktorem, který vynalezne prdící prášek. A zažívají tam různá dobrodružství,
Navštěvují taky školu a mně se také líbil hodně ten, to jsem dočetl včera, Zachraňuj doktor Proktor Vánoce, takže v tomto díle jejich soused bývalý, který žil s nimi v sousedství, tak má to právo, že si koupil licenci na Vánoce a pokud a lidé musí koupit v jeho obchodě minimálně za 10 000 korun. A pokud nekoupí věci za tuto částku, tak nesmí slavit Vánoce. A Bulík, Líza, doktor Proktor a další se tomu chcou postavit. Nechtějí to nechat tak, protože samozřejmě někdo si může dovolit koupit to zboží, ale naopak je řada těch, kteří na to nemají a museli by se řídit tímto nařízením a pokud by neuposlechli, tak by je zatkla policie. Takže opravdu všechny knížky jsou na křídovém papíře, akorát tato knížka, ten poslední díl je na obyčejném, takže jsou tam různá dobrodružství, jsou tam je tam humor. Mně se líbili i ti dva takový kluci a ti se jmenovali Truls a Trim, to jsou dvojčata a mě to připomíná, kdyby byli bez mozku, protože sice mají sílu, ale jakoby vůbec neuvažovali. Takže a v tom prvním díle Nesbo umí vyvolat v tom prvním dílu i takovéto napětí, kde jsem se místy i bál. Líbí se mi, že tam je, nebo čerpá se i z knížky Zvířata, jejíž existenci byste si raději nepřáli, takže jsou tam i různí tvorové. Takže já myslím, že kdo chce něco oddechového, kdo chce se zasmát, tak to je, myslím si, dobrá volba. Takže mně se byl první a pátý díl. Mám tu nějaké citátky. A tento rok, jsem se díval, má vyjít další knížka. A má to být knížka, nevím, jak se jmenuje, ale má zhrnout všechny zvířata, které se vyskytovaly v jednotlivých knížkách z této série. Takže já jsem viděl jenom takový náhled v PDF-ku. Má 68 stran, takže to bude určitě zajímavé. Pokud bude tato knížka k půjčení, tak si určitě půjčím. Nevím, kdy má být, ale bude to určitě zajímavé si připomenout všechny bytosti, všechna zvířata, které se vyskytují. Takže pro děti i pro dospělé, já si myslím, že to je dobrá volba. Třeba časem vyzkouším i nějaké trailery, které Jones mu napsal. Takže myslím si, že dětem by se to mohlo líbit. Já jsem u konce. Děkuji vám, že jste zhlédli moje zhrnutí knih, které jsem přečetl za tento rok. Čtení mě stále baví. Upřednostňuji ho více než televizi. Takže ale jsou důležité dva předpoklady, alespoň u mě, že musím se cítit dobře, musím mít náladu na to a musím mít čas. Musím mít, řekl bych, čistou mysl, musím být unavený nějak. A když jsem unavený, tak potom si to tak nevychutnám, nevnímám to na 100%, jak bych měl. Takže musím se cítit dobře a potom si to čtení vychutnám. Samozřejmě, pokud je i dobrý obsah, kvalitní, tak mě to udržuje při čtení. Horší je to, když mi ta knížka třeba nebaví. Takže, já se loučím, mí diváci, je vás 140, takže mě to těší. Pokud máte nějaké dotazy, můžete napsat do komentáře a nezapomeňte uvést třeba, pokud budete chtít napsat i knihy, které jste četli, nebo
které mi třeba i doporučíte. Takže přeji vám pěknou sobotu, mějte se fajn a někdy příště. Ahoj.